Tak za nás, já souhlasím tady, obrovský respekt jakoby k soupeřům, který hrajou v horní polovině tabulky. Není to náhoda, že hrajou v horní polovině tabulky, Olomouc to není náhoda, to je velice silný mančaf, individuálně velice silný mančaf v osobních soubojích, v útočném pásmu na kotouči, v obraném pásmu velice silný, dobře hrajou předbrankový prostory, takže samozřejmě tady na ty věci jsme se snažili naše mužstvo připravit a jako ze vším respektem k našemu týmu i k soupeři, pro nás opravdu velice, velice těžké utkání a já jenom jedno, samozřejmě jsme strašně rádi, že po nějaký době se našemu týmu jakoby podařilo i utkání, které se vyvíjelo jako nepříznivě, tak to utkání otočit, takže to je pro nás jakoby pozitivní zpráva. Děkuji za hodnocení, Davide. Já jsem už zakladoval teda Andrej Kudrna 2 góly, jestli je na něm nějak vidět, že se mu střelecky daří, je to je poznat třeba v tréninku nebo... Tak já si myslím, že to asi potvrdí každý trenér, že já nevěřím na nějaké takové ty věci a věříme na práci a prostě ty hráči, kteří zkrátka jsou pracovití a pracují v tréninku, tak jako dřív nebo později zkrátka jsou za to i odměnění v těch utkáních, takže to tak prostě je a vidím to na... Andrej samozřejmě tady z toho jako nevíme. Takže jakože maká teda příkladně. Přesně tak.